občerstvuju. My jsme si hráli na Slovensku na svatbách, tak tam jsme byli takový foršený napřed. Nevěděli jsme, jak to bude. Došlo se ven barák, zahrál se kousek, šlo se do nutra, něco se posvašilo a všichni začali chodit ty foršené nevěstí, tak mezi tím se hrál vždycky nějaký kousek a to a potom je družbareč a mezi tím bylo vždycky napsané muzikanti se občerstvují. To bylo perfektně. Na Slovensku to bylo zajímavé tím, že oni tam dělají ty čerstvé koupásky. To znamená, že když se zabije prasa, u nás koupásky se dělali, až bylo zabité, až byly zbytky nějaké, tak se potom se do toho salupe, který má králík nějaký výkosky, tak se dělali koupásky. Ale tam, když jsme tam tedy pomáhali zabíjat, první robí se celý maso do koupásky. A tam se to prozbá. A potom se to trošku zaudí, mírně a peče se to v trubě. A to bylo na svatbách, když jsme hrávali, to bylo lahůdka, to byla paráda, to vonilo. Takže to jenom vzpomenu, to vzpomínám, jak jsme tam hrávali na slovenské straně na svatbách. Jináč, aby se vzpomněli trošku toho Vaška Minka, já když se začínal hrát, tak Vašek byl v těch středních rokoch, ale oni už nehrávali jako kapela, už nehrávali, ale chodil za náma vždycky, když jsme hráli třeba ples nějaký nebo něco, klarinet rozložený, pravda, ten se veze podpažu, klarinet podpažu. Chlapci moje, mám to jen co povědět vždycky, mám to jen co povědět, můžete zde říct, to je jasné, to byl spoluvrstevník mojeho otce a spolu hrávali, říkali ten jazz, spěšně, protože po frontě a ve frontu, když hrávali a už tam byl třeba saxofon, dvoje husle, trumpeta, takový jazzový nádech, takže oni tam říkali jazz, ale hráli stejně lidovku. Hráli převážně lidovku, ale byla to muzika, která mě v té době chytla za srdce a od té doby jsem tu lidovku také takým stylem v té muzice, ale že bez svoje potom nebo kdo chce hrávat. A tento Vašek vždycky vzpomněl něco a nám to utkvělo v hlavě. On vzpomínal rád toho strýce, jak šli s tou krávou na ten trh do Strážnice. Ten se říkal ne jarmaky, ale tarmaky. Chodil jsem s dobytkem a tam se dobytek zase kupoval. A oni tam šli a všechno prsty pola tam od nás až do Strážnice a kráva z toho vydržovala celou cestu až došla na náměstí ve Strážnici, začalo se. Kraviny začala chloupat ze sedě a panička tam jich potkala a povídala, dědečku, kdybyste té krávě dal pozadeček nějaký pytlík. Povídala, podívejte se, jak to tady vypadá. Ty služby jsou drahé a tak to tady znečišťuje. A děda se tak zamyslel, hej, ještě co, já už nosím od 170 roku míšek modrý piv a furt se uvedle. Takže to vaše hra zpomněl, on taky některé takové kiky, jak to říkám, takový jenom šprk takový. Seděli v hospodě a včil, kterému si jak se chlámali a jak vykládali, tak zůde už tam volali, už byly tady telefony v hospodách, volali k doktorovi, musím se zavolat k doktorovi, zavolali a pane doktor, Jura zůde už tam byl. A doktor zajíkal, prosím vás, jaké jste měli opatření? A že pijeme z plášky. Oni v té hospodě, když se zešli ty chlapi, a jsi, já když jsem s ním kolikrát jsme sedávali, tak prostě on měl rád velice společnost. Sednul si do hospody, něco se tam poučilo, poštáplkali a už se tím chlapům začali rozbazovat jazyky a začali samozřejmě i prášit, to nebylo jenom vykovat, to bylo většinou prážení. A tož Vašek říkal vždycky, jinak Renčíky to vykovatali, že spěšej, že to by vyšiš na pár, že spěšej, to nebyly tyto tryskáče, to byly, spěšej jsme měli dvou plošníky. Dneska je tryskáč, pokud jenom zachrchle, už toho nemůže to v trapu. Ale spěšně to byl dvouplošník a to bylo podratované a žebriňák to vypadalo. A bylo to stokrát horší než toto. Pochodovali jsme, povídá jedna marška, prestaliánsko, oficiér na předku, ten byl největší, oni byli malí na zadku. A presto taliánsko, když jsme šli, povídá, to je samá lauter rovina, jenom sem tam nějaký hrbek, ale ty hrbky to nám dali. Vojáci byli tak prudké, ne spoza toho hrbka se byl vyrýtil ten aeroplán, piloter nás mňátril, fuk se nad hlavy, trochu privrzdil a žádný bobby z toho nejázal. Odpásil remi a prezuší. Prezuší nás rudé minimastil, 14 jsme narodovali.
A tak ty bomby už vrážili jeden za druhým a už to už se začali rozmazovat jazyk, už tam a zaštampnul, pravda, i pivo do toho zamýšlení nějaké a už to už tady bylo. Strýc, Jan vypli na vrchu, bo já jsem pošpáral tam na vrchu na Sibíry, povedal, lidé milí, ale co tam je, tam, tady je, tak je když přiškrené, tak je nějaké, to je zima. Tam je taková zima, lidé milí, tam když jsme rozdívali oheň, ten plamen normálně zmrzl. A i dvě hodiny jsme ho rozmrazovali. A děda Matěj, co seděli s ním u stolu, oni byli škeli u škelitérů a pošpárli tam do testy po Africe a tam a povídala, lidé milí, ale kdybyste viděli tam dolů, jak se tam, jaká je tam tma. U nás a pomálučky zmývá, pomálučky až se zetmí, ale tam se naraz lauto zetmí, tam když jste škrtli sirku, hned jste museli škrtnout druhou, abyste viděli, jestli tam první ještě svinky. Taková tma. A všechno je tam veliké, ohromně veliké, povídá. Tam je, tam jsou vtáci a koně. Znášají vajce jak pivní sůdek. A strýc Jura, oni byli včelař, povídají, čujte motre, a jaké jsou tam včely. No včely, ty jsou tam tak jak u nás, ale jedy jsou tam tak veliké jak telata. Víc! A zakraj do těch úlů, úly jaké mají? To úly mám tak jak u nás, v té mě rozdíl. A tak jako ty úlů vlézají, to už je její věc, co se má vyčistat. A to byly takové Vaškovy průpovídky a on dělal u OSP, okresní stavební podnik, dělal veselu a musel potom, on něco mu letěl od huby, to se stane pár komu z nás, no a potom chudák musel jít tam otát preč, on dělal na fabrice, na kordárně, potom zas, co si pověděl, no a tak se to s ním plantalo, protože, jak se říká, neviděl si do huby, ale něco pověděl, co někomu jinému v té době nepasovalo, tož takto. Tak to doba došel, když bylo té OSP, došel malovat do bytu, zazvonil, dobrý den, jdu k vám natírat okna, panička povídá, aj kávu si dáte, má, můžete uvarit kafe, aj trošku šrotu jedna můžete přidat, no a tak, všechno v pořádku a včera za chvilku zvoní, kdo si zas, dobrý den, já u vás mám malovat okna, ale už tam jeden pan došel, až jak to jsou já jsem spadl z okna. Takže to je, já když jsem tady muzikanti, tak jsem kolikrát od něho aj čul, on to vykládával, nebo si řeže na Kuby, muzikanti hráli na Kopanicách, od nás chodívali dost hrávat na slovenskou stranu. A když došli a po hry, tak a museli jít dom, většinu chodili dom pěšky, přes ty kopce, chodili, alebo je museli jít okolo na kole, tak to bylo delší. No a tak dohráli v jedné tam na slovenské straně, dohráli muziku, bylo už ráno, už začalo svítat a u té hospody zastavil forman z fůru a tady se ho, strýcu kam jdete? A jdeme do Kužového, jdu tam pohled obilé, na větrák, na Kužovský a tak jsem zastavil, to si dám pivo a pojedu dál. Oni říkají, nevzali byste nás, my právě tam a jdeme. No já vás vezdu, chlapci, jako však to není problém. A tak chlapci už začali to byli ukonaní, hráli celou noc, něco se jim popilo. No a tak říkali, no tak nic, tak budeme rádi, když nás odvezdu. A už začali trogat na ten vůz a se říká, ej chlapci, ještě ne, já mám také slabé koníčata, včí pojedeme do vrchu, vezu prece, co si obila, musíte mít když tak podlačit. Tak chlapci, jakože teda potláčali, ale oni ani nepotláčali, oni se toho voza jenom drželi a jeli furt teda na ten vrch, až dojeli na vrch, tak už si říkali, no konečně si teda sedneme a zase začali drogat na ten vůz a ten šofér, no teda ten kočík mu vydá, čujte chlapci, ale nemůžete včít, budete muset mi trošku pomáhat šlajfovat, ty koně jsou fakt slabé a já to tak nezjedeme jenom tak. A tak povídají chlapci, čujte strýcu, a tak teda kdy si budeme moct sednout? Podívejte se dolů v té dolině, taká veliká hruška je. Tam já budu krmit koně, tam si můžete jít.
Takže tak a ještě vaše výpovada o jednom muzikantovi, který pomáhal hrávat Hrubej Vrbce a šel do Kužhovejo. Šel do Kužhovejo a byl obrovský větr. A šel s kamarádem, ten kamarád ho divně opustil, on šel až na vrch tému kostelu a ten větr ho skoro prehazoval zpátky, jenom si držal svůj širák, který byl od tatíčka a nesel by mu ho větr vnesil, po druhou ruku klarinet rozdělaný a tak šel potom dál. A tak už si říká, už byl u Kužhovejo u tého kostelu a říkal si to včít, ten větr tady trošku asi stíhne, nebo něco. A on, jak si chcel prehodnout, trnuli ruky, jak si to chcel prehodit, ten širák, jako tu ruku a tu druhu, jak si to chcel prechytit, v ten fú větr a širák má vzal a kotulal se po té strešce, tak jil jak hrom a kolem tého kostelu a tam všade si ztratil, který si tam letěli, chodili, hledali, a všichni nás viděli, co si viděli, chceli přišlapit, zas to frk dál, zas chceli přišlapit, zas frk dál, kýhrom nešlo to. Teta z toho baráku hleděli a dívali se, povídá, čuj, Juro, co to honíš, co to hledáš, ale co, uletěl mě památeří po tatíčkovi širák a nemůžu ho chytit. Já se už dívám půl hodiny. Ty létáš za tu našu černou svědku a tvůj širák je na půdě. Takže tak.